Chci skončit s tou hloupou hrou. Je, my začneme. Jo. Tohle prostě blbý světlo. To mi prostě dělá, na schvál. Tam svítí jakože světlo z okna, ale tady prostě není vidět. Já prostě, když vypnu to video, tam jsou dveře. A ty jsou taky v okna. A tam je můj stůl. Tam ta tabule. A tam je takhle můj stůl. A tady je polštářek. Tady. Jo, a tady to video zase bude dlouhý. Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude DIY back to school, nebo jakože. Já chodím do školy, nebo to jsem nemocná, teď nechodím do školy, ale že je březen, je 4. března, ale prostě když jsem byla v té nemocnici, tak jsem se prostě koukala na DIY jakože back to school a líbil jsem prostě jakože sešity, že prostě ty holky jakože toto natáčí, nebo ty youtuberky mají pravdu, že prostě když si koupíte v papírnictví sešit, tak ho mají jakože úplně všichni. Třeba jenom, no prostě někdo, ale jakože mají ho nějaký lidi ze třídy, možná i ze školy, ale to jako mě jedno. A takže jsem si jakože se na to koukala a líbilo se mi to. Jakože ty sešity, že mají prostě jakože různě, tak jsem si taky že nějaký vyrobila. A teď vám je tady ukážu a nechci, aby to video bylo zbytečně dlouhý, tak možná udělám jakože tohle video a pak ještě jedno a to bude jakože DIY. Tady to vám jenom ukážu ty sešity, tady v tom videu a druhý video jakože bude taky DIY, back to school a tam jakože budu vyrábět. Takže první sešit je na hudební výchovu. Nesnáším hudební výchovu. Jako jo, kdyby jsme zpívali, ale ne, my hrajeme na klavír, že jo? Tak hrajeme jako C, E, jakože jsme hráli jenom C, D, E. No a jako nic víc. A žádnou písničku nespíváme, pořád píšeme jenom nějaký blbý noty, což je teda hudebka úplně super. Takže sešit na hudebku vypadá nějak takhle. Omluvte moje psaní. Píšu strašně. Je to nenapsal své jméno. Sakra. Tak to jí snad dojde. No to jí nedojde. Jejda. Takže jo. Takže ten sešit trošku upravíme. Protože takhle jsou tam noty. Je to vybarvený žlutým zvýrazňovačem. A jakože. Přesto jsem ještě dala jakože. No. Oranžovou pastelku. Jsou tam noty a je tam napsáno takhle hudební výchova. Takže hudební výchova 6.C.2015-2016. Jo. A to hudební a 2015-2016 je jakože červený a výchova a 6.C je oranžový. Takže a já to mám jakože, já to nemám na to nalepený, já to mám prostě jen takhle jakože se to dá vyndat. A jinak hudební výchova normálně takhle. A teď tam ještě dopíšu své jméno. Jak jsem to mohla zapomenout? Vezmu teda černou tušku. Prostě tím, co jsem dělala ty noty. A napíšu své jméno a příjmení. Jo. Strašně hezky napsaný, jau. Takže, teď jsem napsala své jméno. Tady. Tak nejste blbý, asi to najdete, ale radši vám to ukážu. Toto video, ty vogy, to má skvělý, už 4 minuty. Ježíš. Už jsem dostala do toho obalu šáhnout, takže hudební Hudební výchova vypadá takhle.
Tak to je na přírodopis na písemky, který tenhle se ještě teda vůbec nepoužíváme, takže jakože nevím, proč jsme si ho kupovali. Ten vypadá teda takhle. To je napsáno, jakože Klára, takovým jakože okrasným písmem a já jsem prostě chtěla co udělat nějaké jakože ornamenty a potom jsem si to napsala své jméno, tady je, že jo. Klára Moravcová, 6C, vicepadná 16, pohřel přírodopis písemky a vypadá teda takhle. To je taky s výrazňovačem a takhle vybarvený. A to je jelovou. Další je přírodopis školní a ten taky nepoužíváme. Je to vánoční motiv, který je obráceně, protože jsem totální tele a udělala jsem to obráceně. Pracuji teda takhle. Že jo, ty prostě oni jsou obráceně. Protože tady expert to nalepí v obráceně. Nakreslí, obkreslí obráceně. A to je takhle zase to. A to je podstrhlý s výrazněvačema. Moravcová Klára, to je na literaturu. Jako tohle má být knížka. Jako kreslím strašně, no možná trošku líp, ale jako tohle má být knížka a je to tam ještě napsané takhle. Knížka u toho smajlík. Takhle. A to je zase s výrazněvačem takhle obtáhlý a tak. Další, který se mi teda fakt hrozně líbí, je na angličtinu, na testy, který používáme docela dost často. První moje známky. Jedničky a takhle ten. A to je teda ty bugy. To byla teda takhle. Emotikon. Emotikon? Asi jo. A jsou takhle jakože dva smajlíci. Ice sticking tonju. Tongu a tonju. U tady toho je I'm angry. Ne, furious. To jsem našla na překladači. Vypadá teda takhle, ale to je jakože vybarvený pastelkou, která jakože je duhová. A to je taky s výrazněvačema. Dělaný. Pančelka bude mít radost, když uvidí sešit 100%. To je na dějepis. To je taky jakože z balícího papíru tohle. Taky vánoční, nevím proč. Vypadá teda takhle. A ty napsaný takhle dějepis. Tady. Jo. Tenhle se mi taky hrozně líbí. To je na angličtinu, jakože ex, jakože prostě školní na angličtinu. Jako pořád, protože já mávám rukama. Nevím. Vypadá teda takhle. To je s výrazněvačem, že jo, to je žlutej. Jsem dobrá. Žlutej, růžovej, žlutá, růžová a to je jakože, to není oranžovej zvýrazňovač, ale to prostě jakože je ten přechod, když jakože jsem měla tu žlutou a na to jsem jakože udělala růžovou, tak to jakože vznikla oranžová a vybrat teda teda. Teda takhle. To je na zeměpis. Ten se mi taky líbí, tak mi se líbí bude všechny, že jo. Takhle to ohraničení páskou. Touhle modrou. A pak mám ještě tady tu zelenou. A to vám ukážu asi v příštím videu. A to bude teda takhle. Jsem jakože udělala kružítkem kolečka na barevné papíry. Od každého toho barevného papíru je 4. A nějaký jsem tam myslím, že nevylepila. Jo. A je právě takhle a prostě pane boží. Já jsem chtěla napsat zeměpis, jenomže je napsala zempis, nebo nějak takhle. Zrpněla jsem na to E s háčkem, takže jsem to jakože napsala, udělala takhle ty dvě kolečka, jakože nalepila vedle sebe a jsem tu zeměpis napsala sem. Tohle na češtinu. Taky docela pravidla českého pravopisu jsem se nakreslila. Tvrdý I. Měkký I a tady prostě své jméno, teda čeština školní, 6C, roce 15-16, Moravcová Klára. Jsem chytrá, jsem se naučila číst, tím, že jsem to po sobě přečetla. To je na matiku. To je, že jsem
to vybarvila fialovou, světlou a udělala jsem jakože výstřižky z barevného papíru, různý jakože prostě takový střípky a nalepila jsem tam tady tu jakože lepenku a tady jsem nalepila tohle. A tady ten štítek je nalepený jako, jakože bublince. Na přírodopis, který se mi taky hrozně líbí. Emoji. No, dělám prostě roztrhlý obaly. Nevím, jak to dělám, ale jsem prostě dobrá. Je to olepený zase tou zelenou lepenkou. Tady je napsáno Vracová Klára, 16.19.16, přírodopis. A jsou tam zase ty emojin. A tam je I'm cool, ten s těma brejlema. Tady to je I was timid. I am sad. Tady ten je I love you. Tady ten s tím srdíčkem je I will give you a kiss. Tady ten s tím to jakože spí je I sleep. Angel je tady ten a tady to je I imp. Bratře, tady to je nabracení vyučování, jenom prostě takový jednoduchý, ale udělá ten, co udělá to ten sešit mnohem hezčí, než byl předtím. Vypadá to takhle, samozřejmě s výrazněvačem a jak jinak. Tady je zase mé jméno a tady je 16.19.16. Tady to mám prostě, že sešit. Já prostě, paní učitelky, nebo paní učitelky diktujou rychle a já prostě nestíhám a ty sešity mám potom hnusný. Takže jsem si založila takovýhle sešit, jakože, že mám na občanskou výchovu, na přírodopis, na dějepis a na zeměpis, protože na češtinu to odevzdáváme, na angličtinu taky, na fyziku, tak to bych přepisovat fakt nechtěla, i když diktuje paní učitel rychle. No takže tak, a to se mi taky líbí. To bude teda takhle. Samozřejmě s výrazněvačem podtrhný, ale tady ty rámečky taky. Tady to je zase s tou lepenkou. A tady to jsem udělala jakože tou modrou lepenkou jsem to jakože nalepila tady ty prázdné místa takhle. Vybarvila jsem to a pak jsem ji odlepila. Jako překvapilo mě, že se to dá jakože strhnout z toho papíru. Takže super, dobrá teda takhle. Pak na občanskou výchovu, který je taky úplně boží. Je z barevného papíru a oblepený zase lepenkou. Takhle. A ten štítek je taky napsaný, nalepený na barevném papíře. To na ovo. Já prostě neumím mluvit. Vypadá to teda takhle. Myslím, že poznám, doufám, že poznám ty sešity, jako. A pak na fyziku. Na ten nejhorší předmět jsem si udělala prostě hezký šeši. Na předmět, který úplně nenávidím, jsem si udělala hezký sešit. Prostě to nechápu. Je dost výrazný, poznám, že to je na fyziku a je to taky z barevného papíru. Takhle. Prostě, že jo. Jakože papír na party. No, jakože na party, že tam jsou balonky, dárky, sladkosti. Prostě jídlo je moje. A tady jsem tam udělala. Já bych se měla učit znova mluvit. Udělala jsem to prostě takhle. Normálně na papír jsem to napsala. Fyzika, to jsem jakože vystřílela do jiný papír a nalepila na to. To je vidět, že to je na jeden. A samozřejmě jsem to potrhla s výrazněvačem. Jak jinak? Jak jinak? A takže druhý video, který taky natočím dneska, 4.3.2016. Ale nevím, kdy vyjde. Pardon. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a dávejte lajky. Čau, baby. Ne, prostě. Dávejte lajky, like jakože je palec nahoru.
Kurňa, co to je? Dobrý. Dávejte lajky a odebírejte, pište nějaký komentáře. Hezký. A ahoj u příštího videa.